A je to, mý vločky přišly o molekulární integritu. Teď mám rozňahněný trhanec. Hola, mimoň migos. Co máte všichni proti spánku? Ty máš na sobě můj župan? Oh, promiň, dám ho vyčistit. Ani nemusíš, nech si ho. Kde je Kristy? Ve sprše. Mimochodem, odkud máš tu houbu na tyči? Dostal jsem se s ní i tam, kam s mojí ne. Ty jsi použil mou houbu? Přesněji řečeno, my jsme použili tvou houbu. Drhnul jsem jí, div neomdlela. To si nech taky. No tak to bychom měli ještě zavést řeč na tvoji sbírku plyšáků. Howarde? Tady jsem, má paní. Tady je mašinka pana Blahoše. Tenhle večerníček si už nikdy nepustím. Ahoj, jsem Kristy. Já jsem Sheldon. Jasně, ta Howardova svita, co? Tak, Kristy, máš už nějaký plán? Howard řekl, že mě vezme na nákupy do Beverly Hills. Já jsem myslela plán, jak si najít vlastní bydlení, abys nebydlela u mě. Ne, že bych nebyla ráda, ale nemáme místo. Penny, u nás si přece vždycky vítaná. No paráda, takže už tu máme ubytovnu. Já bych o jednom řešení věděl. Proč by nemohla Kristy bydlet u mě? Protože bydlíš u mámy. To teda ne, máma bydlí u mě. Takže ujednáno, Kristy se stěhuje k Howardovi, Penny zpátky k sobě a já zkouknu posledních 24 minut doktora kdo, i když teď už spíš doktora proč vlastně. Šildne, nemůžeš se diktovat. Tak co ty na co, chtěla by ses odebrat do Kasavolovic? To je nějaký mexický bistro. Promiň, tohle už jsem měl zmínit dávno, moje příjmení je Volovic. Aha, no to je nářez, můj první žid. Tam u nich doma zřejmě nemají moc košer vidláků. Ale ty nákupy pořád platěj. Cokoliv si řekneš. Nezvat? Tak já se jdu zbalit. Až přijdou na to, jak se klonujou lidi, těhle si pár objednám. Howarde, nevidíš, že tě využívá? No a včera si sundala blůzku a já brečel. Howarde, já ji znám dobře, ta se vyspí s kýmkoliv, jenom když jí ten někdo bude kupovat dárky. Vážně? Jo. Hurá! Omluvte mě, musím jít prodat pár dluhopisů z bar mitzvah.